skrz všechen ten alkohol a drogy a skrz jakoby ten život se dostaneš do takových těch zákoutí, jak říká Dominik. Ale je pak super jako se v tom úplně jako nezahrabat a mít i tu druhou část. Alkohol je super, alkohol je pecka, ale všeho moc škodí, jak se říká. Takže pak, když už prostě je něčeho moc, tak je čas zase začít hledat rovnováhu a jakoby tu druhou stranu mince, která ti zase jako vlastně otevře jiný obzory a naučíš se jiný věci, což je vždycky super se naučit něco jiného, že jo. Pijte vodu.